pro mě to je jako docela velký šok být jakoby takhle v přímém nějakým přenosu a taky v tomto pořadu. Tento pořad vlastně sleduji, mám ho ráda, ale nemám z něho obavy. Tak určitě mám takovou představu, protože vím, co dělám, jakou práci dělám, takže takovou představu mám. Tak já určitě budu chtít pozdravovat všechny. Asi to bude to jedno, to přání moje takové, že bych chtěla pozdravit všechny, když už tady můžu sedět. Nemám. Vůbec. Jsem úplně v klidu.